Já jsem Hanka, jsem horská průvodkyně a už několik let jezdím pro cestovní kancelář AV Tour. Můžete se se mnou potkat na cestách po Gruzii, můžete se se mnou občas potkat i na Madeiře, když občas zaskakuju za kolegu, který má na starosti zájezdy na Madeiře. Ale momentálně pro letošní rok jsme si s cestovní kanceláří AV Tour pro vás připravili jednu úplně za mě super nabídku nebo super zážitek, což je v Nepálu turistika v oblasti Langtang Treku. Je to něco neskutečného. My vlastně, nebo celá ta cesta začíná v Katmandu, kde se dostaneme do města, který je nádherný, je bláznivý, je to město plný možností a vy tady budete moci už načerpat vlastně částečně nějakou atmosféru celého toho Nepálu. Během té návštěvy navštívíme i několik buddhistických klášterů, protože cesta v Nepálu není jenom o tom zážitku, ale i o nějakém tom vnitřním prožití celé té naší cesty a občas nám to otevře i případně novou cestu duchovní. Z Katmandu se pak dál přesouváme do vesničky, odkud už vlastně pro nás končí, dalo by se říct, civilizace a začíná dobrodružství na cestě, kde nám s tím samozřejmě pomůžou už místní šerpové, kteří za nás odnosí všechny ty naše věci, které si společně poneseme po celou tu dobu v horách. A my si díky nim budeme moct celou tu cestu užít v lehkosti. Co nás čeká? Čeká nás nádherná cesta, kde se nám každý den budou otvírat krásné 6000 a 7000 vrcholky. Budeme se procházet rododendrovými hájemi. Budeme přecházet krásné dlouhé nepálské mosty. Budeme mít možnost vidět místní zvířata, což jsou jaci. Zároveň budeme ochutnávat místní kuchyni, budeme pít kávu. Za mě si toho užijeme spoustu. Jasně, máme tam i vrchol 5000, který by nás vlastně neměl nějak ohrozit, ale nikoho na tenhle ten vrchol nutit nebudu, kdo se na to nebude cítit. A občas lidé mají strach na tuhle cestu vyrazit kvůli tomu, že se obávají z té nadmořské výšky. Za mě tohleto všechno se dá krásně vyřešit během cesty. My nechodíme žádným rychlým tempem, chodíme pomalou chůzí, máme s sebou hůlky, všechno to naše vybavení nesou šerpové, takže my si jdeme s lehkými baťušky, které nám akorát zajistí věci, které potřebujeme během toho dne. Nechodíme žádné dlouhé kilometrové tury. Postupně nastoupáváme na mořskou výšku, takže naše tělo si pomalinku na to zvyká. Když spolu komunikujeme, možná vás budu otravovat stále při cestě otázkou, jak se cítíte. Pro mě je tahleta otázka strašně důležitá, protože já dokážu vám případně pomoct, pokud budete cítit nějakou nevolnost. Ale já věřím, že zjistíte všichni, kdo na tuhletu cestu se mnou pojedete, že vaše obava byla zbytečná a že to pro vás bude nezapomenutelný zážitek. Takže pokud někdo váháte, nebo pokud jste ještě někdo v tohletu akci v nabídce nenašel a máte čas a prostor, ráda vás na tomhletom treku uvidím. Ráda se případně s někým, kdo už mě zná, se tam znovu potkáme, protože se strašně těším, až vám ukážu další krásné místo, které díky AV Touru můžete se mnou prožít. Takže jo, těším se na vás na konci září na Langtang Treku.